Dámy a pánové, naším dalším hostem je Michaela Gašparovičová. Dobrý večer. Michaela Gašparovičová, pokud ji neznáte, tak ona se ale často objevuje v různých médiích, ano, podobně jako tady. Jsem vám přinesla malý darček, nech se páči. Děkuju moc krát. A i tu na vínko. Ano, to... Já si čtu to věnování. Aha, to je děkuju, takové klasické. No ale je hezký. Děkuju moc krát. Páči se vínko. Páči se vínko, děkuju. Taky... Nevím si. Popíjat ti vínko, alebo nie? No to asi ho vypiju. Ale Michaela, tak vy jste tady teďko, jsem si všiml hodně v časopisech a tak v rámci různého modelingu. Koukal jsem, taky jste vyhrála nějaký Miss. Ano. Že jo. Jste se k tomu nějak koncepčně dostala, nebo to vzniklo náhodou? Tady máme nějaké vaše fotografie. Dostala jsem se v podstatě k tomu náhodou. Už v 13 rokoch jsem začala s modelingem, kdy mě oslovila... Počkejte, ale v 13 s modelingem, jako co jste předváděla? Dětské šatičky nebo tepláčky? Já jsem byla dost vyspělá už v 13 rokoch. Jo. Ano. Já byl jako dítě ještě. Já bych v 13 mohl předvádět udlík, tak jako, znáte. No, čili byste předváděla už od 13 ano. let. Já jsem byla na 3 měsíce vlastně vycestovaná i vtedy v Číně. V Číně? Ano. A proč v Číně? No, protože tam ma vlastně ponukla agentura a v podstatě tam se jim páčila, takže jsem tam vycestovala. Jo, ona takhle, vy jste byla už pod agenturou. Ano, a agentuře... Která ma ponukala vlastně dělej to, a jiným agentúram. Tam se objevil zájem z Číny, tak vás tam agentura poslala. Ano. Tak samozřejmě se nás pýtali, či mám záujem, alebo nemám. Já jsem mala, tak jsem išla. Pardon, to jste taky víš, jo? Ano, to jsem tě, že ještě, keď jsem mala blond vlastně. Důstojný pane, teď se koukej. Já se takhle právě... Nená se na to koukat, takže... Ne, to si nerazval na zodpovědnost. Je to také hrozné. Dobré. Taky Michalo, opatrně máme tady důstojný pán. Moc oblíbenýho a moc hodnýho. No, já jsem chodila na církevné gymnázium. Takže... Vy jste chodila na církevní gymnázium? Jako studovat? Ano. Prosím vás. A co jiné bych tam robila? To já nevím, já se ptám, ale jako náhodou, nebo jste o to usilovala, nebo rodiče to chtěli? Vy to... nevypadáte jako klasický produkt církevního gymnázia. No prostě vtedy, v 15 rokoch, jsem se rozhodla, že jdem na to gymnázium studovat. Ale nebyl to jako cílové, cíl nebyl ten, že teda bude to kvůli tomu církevnému. Ale že to je gymnázium. Ale gymnázium, ano. No. Tak jsem si vybrala zrovna to. Jo, tady jsme mezi tím prošvihli jedny tyhle šatičky. No, ale... To jsou plavky. Prosím? To byly plavky. Plavky, no to... To není šatičky. Co jsou plavky? Malý šatičky. No. To je diskutabilné. No, už jsem zase jedou nahoru. To je zajímavý, ta péče těch televizních kolegů v tomhle je vždycky jaksi důkladná, že by nechtěli, aby někdo o něco přišel. Prosím vás, ale tak, když se na to podívám, samozřejmě, jak první, co mě napadne, že ne všechny prsa jsou vaše. Ne všechny, nevím, či je ten správný výraz, když mám 2. No, ale právě. Ano, nesmím. I když je to dneska trend. Ano. Že jo, já už totiž jsem si všiml, že to má hodně žen. Ano, má to už více žen. Že jo, že se to hrozně rozšířilo, ale tam to ztrácí půvab trošku, ne? Nevím, možná jako to kdo berá. No já to beru podle sebe, jdu a každou chvíli ohromný boule. A říkám si, zase nějaká holka. No, tak... Zatímco dřív, jako když byla některá žena vyvinutá, tak bych tak jako zpozornil. Mm. A dneska to jdete, to je úplně... To je boulovaná úplně. No tak já to myslíte, chápu. Myslíte, že teraz bychom si mali začít jako nechat zmenšovat prsia, alebo? Ne, já si to nemím, já se tak jenom ptám, jestli to nemá nějaký dopad, že už to není takový privilegium, že jo? Ale právě, že je, ještě stále, ještě ano. Pořád, jo? Ano. A od kolika let se je dobrý začít jako s tím, s těma předělávkama, aby to člověk jako stihnul mít to všechno? Tak pak už zase se dělají opravy, že jo? A
i to je možné. No ne, ale tak vy jste třeba dělala modeling a v rámci toho jste si řekla, taky si nechám upravit postavu trošku. Ano, jo? Prosím. Jako, no tak to, kdybyste mi neřekla, tak já bych to poznal. Naozaj. No ne, ale tak chápu, že to je pro... A oni jsou pak spokojení, ta agentura, nebo ty pro ty člověk? No já už nie som pod agentúrou, já robím v podstatě sama za seba. Aha. A vybavujem si aj zákazky sama. Sama. No a tak co myslíte, jsou takový důležitý úpravy, který by si žena měla nechat udělat? Prsa? Tak já nehovorím, že si musí nechat ne, spravit. Ne, měla, nevím, jestli musí. No když jako by to mělo vypadat dobře a měla... No tak ano, ako ja na základe vlastne tej operácie PROS mám viac zákaziek, ako som mal, áno. No ne, o tom nepochybuji, ale co ještě teda? No tak podľa toho, čo ktorá potrebuje, tak, no, tak no. Keď má niektoré napríklad veľký nos, tak možno nos, alebo... Nos, že by si nechal dať veľký nos? Nie, keď má veľký, tak by si mala nechať spraviť menší. Malý? No nie úplne malý, ale taký, aby je sedel k tvári. Jakože ona se na, má, normální, má normální nos, ale jenom má poloviční jakou čárku. No, místo smrkání se jenom utře vždycky. No. Tak například, kdyby ho mala křivý. Kdyby ho měla křivý? Například. No tak to snad tak nechodí do modelingu, ne? Nebo jako a... Ježí babu pro děti, ať dělá. Si vezme trojzubec a... Taková ježibaba může vydělat víc než ta modelka. Možná protože těch je. Moc nebude. Zmenšit nos, zmenšit prsa, křivej nos, ještě do křivy, trojzubec a, nebo něco do ruky a těch moc nebude, těch čarodějů. Nevím, či bys měl. No ale pak se dělají pusy, hodně pusy, že jo? No ano. Máte taky? Mám urobeno. Trošku, ano. Jo. Trošku. Trošku. Jaký to je pak třeba? Ako... No, třeba, když máte potom, tak jak je to s jídlem třeba? Všetko je úplně normálně. Úplně normálně? Úplně normálně. Jako třeba z mrzku cítíte stejně úplně? Jasné. No ne, nenaberete víc někde? No ne, že člověk nemá ten odhad, nebo... Nie, je to... Úplně jako prirodzené. Úplně stejně. Neznáte to s autem, že? Když máte velký autopak, tak najednou nevíte. No tak auto tak a pery, tak si to je trošku řeknete, rozdíl. Můžu si líznout a hopla, je to pryč. A jeden boban je pryč. Tak já mám cit v těch perách, takže... Ne, takže pusa je taky důležitá. Nos, to jsme si... Máte nos? No, máte, že jo, trošku. Trošku. No, je to vidět. Chvíle nosy nerostou. Pak oči asi trošku. Oči. No. A co s níma? No zvětšit, ne? Ano, tak to nevím. Máte origoš? Ano. Jo. Mám umalé mihalnice teraz například. No, obočí, no tak to je takový to běžný, ne? To mám namalované normálně, ceruskou. Čím? Ceruskou. Ceruskou? Ceruskou, make-up, klasický. No tak já myslel ceruškou a že vy necháváte to šok. Mám to namanovala dcera jako, ale... Dceru nemám. Ceruskou? Aha, no, řasy, tak to je klasika, to se dělá od jak živa, že jo? No. Máte ještě nějaký malůvky? Mám tetování víc. Jo? Mám dokonce tu nejpřátelové jméno. Milan. Hej. Ale že je chudák tak dole? Tam těž moje jméno napísané. To jsme se tak dohodli. Jo, byste se obavili, abyste měli jako plochu nahoru na případně další partnery, aby bylo místo. Jasné. Jo, to pamatuju, ten je dole pod kolenem ještě. Ne, to je zajímavé, to místo jako mně nepřijde vůbec ideální. A kam byste si vydali na čelo? No. Oh, super. Ivanka. Tak to by se vás obdivovala. No ne, tak tohle... To, že máte dneska tyhle boty, tak je to vidět, jinak byl Milan úplně jako... Tak já většinou nosím, pokud se dá, když je zima, tak je to podobné topánky, takže mě je to stále vidět. Mohla byste být tak ona dát si nohu přes nohu, aby jsme Milana viděli víc? Takže toto, hej, no. Tak, tak, jo, jo. No, dobrá. Teď, no a ještě nějaký nápisy jsou? Ano, mám na boku, uh-huh. Tu nemám M-ko. M-ko? Ano. Proč?
No, Michaela. Jo, že jste to vy. A ono to taky stojí dost peněz, jo? Určitě ano. A taky pak jsou někdy s tím nějaký závady, ne? Může být. Bylo něco? Ano. Bylo, jo? No ano, já jsem mala. Co? Něco se rozbilo? Nie. Ale keď som si dala prvýkrát spraviť prsia, no, akože zväčšiť, tak sa mi otáčali implantáty. Se vám otáčali implantáty? Čili vy ste šla, oni se točili? To mohlo být pěkný, ale pro vás asi nepřijde. Hello, Orloj, tady. Tak pekné to teda nebolo. A co to, znamená, že se otáčeli implantát? No prostě nebol na tom mieste, kde mal byť, co pretočil. On se pretočil? Jeden nebo oba? Obi dva se pretočil. Oba dva. Čili ráno hledačka. Kde jste? A na chrbtě, ne? Jo. A si vezmu podprsenku. To je teda strašný příběh. Člověk chtěl mít pěkný prsa a skončí jak velblouk. To je strašný. Oni se nepohybovali. A mála by som to upresnila. Oni byli na tom městě, ale se otočili. Jsou tam ještě tyhle rizika, no tak to si tam musíte dobře rozmyslet. Že? A vy jste vysoká, že jo? Uh-huh. A co vás vede k tomu účesu? To je moderné teraz. To je moderní, ano. Jo. No to je pěkný, to je... To víte, to chcem být blíže k hvězdám. No, ona je to až jako trolej taková. Jako... Eiffelovka. No, ne, čo, to je pěkný, to je jako nic proti tomu, ale já jsem dlouho na to neviděl. Ale to je to, že já nemám přehled, co sedět. Čili teď frčej tyhle ty... Tak nehovorím, že iba to, ale mně se to páčí. Páčí. Jak se tomu říká? Cop. No cop ne, cop znám to. Tak toto je těž, co bylo vyšší a je trošku jinak urobený. No tohle je takový zabandážovaný cop, jako. No. A cop má tohle, ne? Přece to pletení takový. No, něco tam je, no. No. No tak to tady není, tohle je jenom bandáž a... To bandáž to není. Ne? Ne. A mohla byste si to zkusit rozpustit? Tak to určitě nie. Ne, proč to by bylo velice zložité a sama by som si to neurobila. To jsem právě si říkal. No. Že to vůbec... Já jsem si říkal, to by mohli také sundat a... Aj z vlasmi. A to nejde, to musí dva, tři lidi sundávat, jo? Tak to nie, stačí jeden, ale sama si to dole nedám. A jak to, já vám to sundám, chcete? Já bych to sundal nějak šikovně. Chcete to zkusit? No. No šikovně by to asi ani nebylo. Cože by to? Nebylo by to šikovně, podle mě. Ale vyzkoušet to možná? No hele, já když si nevím rady, tak silou to vždycky vyřešíme. Ne, já se na to jenom podívám, seďte, nebojte se ničeho. Nebojím. Jenom se podívám, to je někde sepnutý, ne? Tady je takový... Ano, to je pozapínané. Vy to máte až úplně do hlavy, jakoby, nebo co? Aby to drželo. No ne, to vypadá, že to máte jako skrz. Mám si sponky. Sponky? Sponky. To vypadá, že to máte až sem někam. No, tak otěl, potěl. No ne, ale tady. Co tady? No, to bych nedokázal to takhle pevně přidělat, ani kdybych chtěl. No vidíte? No tak to já nevěděl. Já myslel, že to je takový jako do gumičky, tak tohle. Ne, to není je taky jednoduché. Není? Michaela Gašparovičová! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na shanou buď v divadle Archa, anebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.